Jako to myslíte vážně teďka, co jste mi řekl? Jo, myslím jest. Já jsem, když chcete jet, ať vás necháme bejt, jo. Jo. Hello. Taxikář, nebo... Víte, udělám vám stěr, vidíte za 10 minut, jestli vám prosím, prosím nebo to vám to nevyšlo. Prosím, buďte vpředu. Jo. Tak proč se dáte zavolat? Proč vykrtám, jo. Zadu, tak ale se k tomu postavte jako chlap, ne? Super. Tak. Já jsem prostě kreten, na kčiu se, nebo na petu se, ale jsem prostě dobrý člověk. Tak pane řidiči, budete ochoten podrobit se dechové zkoušce na přítomnost alkoholu v dechu? Ano, výborně. Pane řidiči, podobu tónu, jo? Super. Stroje nám pracují. 1,7. 20. No vidíte, furt řídím na scéně, ale vysvětlený, všechno dělám. Pojďte sem, jo, já se s váma fakt nechci tahat, jo? To je až to poslední, nemyslíte? Jako ale uvědomujete si, že jste vezl lidi, jako vůbec? No tak ať... Vy jste vykumulovaný, vole! A dobrý, kluci, jste skvělý. Utáhni tu ruku, dobrý, spolupracuj. Dobrý, no, počkej, já udělám ještě prolivku na zbraň, jo? Bude agresivní uchování. Tak na bok. Dobrý, otočte se na bok, udělám prolivku na zbraň, jo? Máte u sebe něco ostrého? Něco, co by se mohl poranit? Nemám. A druhou stranu? Nemám nic. Super, potřeboval jsem se přesvědčit, jo? Že jste byl agresivní. Jo, dobrý. Jo? Jste v režimu zadržení pro podezření z trestního činu. Jo, dobrý. Převezeme vás na místní oddělení Benedicka, tam s vámi budou pracovat další. Tak, zvedáme se. Počkejte.